Nevěřil jsem, že se tohleto někdy stane, ale vyšla ta nejšílenější hra. Kozí simulátor 3. Máme tady dneska nějaký úkol, jo. Budeme se snažit odpálit atomovku a udělat podobné věci. Budu moc rád, když tady dáte like. Rozhodně mrkněte na novej berč, který je právě v předobjednávce. Ježiš, to prase, co to. To zase bude random totálně. Ne, víte, co mi tohleto připomíná? Parodie na Skyrim, jo, na ten začátek. No, tady to si myslím, že můžeme přeskočit. A pan taxikář se tady vyboural. Každopádně tohle nás úplně jakoby nezajímá. Ale dámy a pánové, my jsme ve hře. Go Simulator, kdo ho nezná, tak je tady klasická věc, kdy vy například můžete kopnout někoho do zadku, jo? To mě prostě baví tohleto. Tak, výborně. Máme tady jazyk jako ve dvojice. A máme, super. Takže můžete takhle klidně vláčet lidi. Vůbec není žádný problém, tak pustíme ho. Ale ne, prasata. O, vážně jsem skočil do lane. Co udělá, když se dotkneme elektrického plotu? Kaž, stane se něco nebo ne? Stane se něco? O, OK, malinko nás to se smažil. Ježíš, to je skvělý, jo, podívejte, bum, bum. My normálně můžeme ty lidi totálně zdevastovat. Jdem se podívat tady po týma. Nebudeme trávit veškerý čas přece jenom na jedné farmě, jako co, za co nás máte. Největší kukuřice na světě. No. Tím pádem tady s tím budeme muset trošku zatočit. Tak, výborně. Netočte na naší farmě, jo, bum. O, tady nějaká jeskyně. Co se tady děje v té jeskyni? Kaš, let's go. A máme tady, kamo, vážně, co to dělá? Vážně tady skáčeš do šálku kafe, nebo co to? Kamo, co to je? Tohle to je naprosto random. OK, objevili jsme nějakou jeskyni. Týpek měl na sobě záchodový prkínko. Vezmeme si traktor a jdeme se trošku projet, protože přece jenom my chceme objevit co nejvíc věcí. Jak rychle to jede? Hodně rychle jede, ty kráso, pojď. Já bych se šel podívat tady do toho městečka, ale Suburbsville, naše město, ve kterém můžeme provádět pořádný brikule. Jdem se podívat, co se tady dá dělat. Máme tady nějaký obchod. Au! Vážně mi právě teď popravila závora. Bude to možná trošku složitější, než jsem čekal. Tak, pardon a... O, co to je tohleto? Tak, dostali jsme... Ne. Co to? Máme šaty, jo. Správná středověká koza v normální klasické přítomnosti, ale tohle to vypadá trošku jak Audina. OK, tohle to jede trošku jiný bomby a až moc možná. Ne, ne, bacha, voda ne. Každopádně dneska je naším úkolem najít easter egg, ve kterém budeme odpalovat atomovou bombu, jo. A můžeme tady. Pozor. Můžeme si vzít nějaký kruh tady nebo něco? Ne, nemůžeme si vzít kruh, dobře, tak tam skočíme aspoň takhle. Co, poplave nám to? Ale zkusíme schválně slidnout z vodopádu, jo. Tak, výborně, a ukáž. Let's go, pojď. Zrychli. Yes, ty kráso. Actually docela rychlý. No, i když. Tak, co máme? Tady máme nějaký vchod. Kam se dostaneme? OK. Dobře. Boom. Ježiš, to mě začíná bavit. Ale co můžeme dělat tady? To nás prostě odmrští pryč, jo. Nebo, jako, co to dělá? OK, chápu. Co když skočíme dolů a skočíme tady na ty... To bude fungovat jako trampolína, určitě ne. Oh, OK, nebude to... To je telefonní budka, sakra, to není markýza. Kámo, co jsem to tady... No, tak tohleto auto, jestli tohle je nějaký pořádný auto, tak fakt jakoby tohle, jo. No nic, jedeme směr město, jo. Tady mě to nezajímá, takže pojďme se podívat směr město, aby jsme třeba, já nevím, jakoby poznali... Bacha, tady se opravuje. Co to? Proč mám černý auto? Hele, tady je nějaká zoologická? Tak dělej, otevři. Tak, otevři to. Hala. Počkej. Co se to, proč je to právě teď vymrštilo do té vody? Vezmeme našeho sportáka a radši se jedeme klidně podívat dál, protože, au, mě zajímá to město, jo. A víte, co se dá dělat různě ve městech, jo? Takový jako různý záležitosti. Například, co to je Pennywise tady, ne? Pane bože. Gucci, vidím tady Gucci a co tady můžem dělat? Ty krása, já jsem mé designer koza teď. Nazdar, co chcete? Co? Hej, počkej. Můžeš mi vysvětlit, co? Co to má znamenat tohleto? Výstava diamantů. To je něco pro nás. Let's go. Yes. Mission Impossible, tak jo, jdeme na to. Let's go, dáma pánové, přišel jsem na to, jak tohle udělat. A vejdem se pod to? Nevejdem, podle mě. Bum! Dobře, to se úplně nepovedlo. Já slibuju, že to zkusím naposled, ať s tím zase nejsem úplně otravnej. Ale, tady to funguje, takže bum, dolů. Krok sum krok, tak, tudy. Výborně, tak, super. A hop, yes, jsme tam. OK, dobrý, jsme tady, hop, yes, výborně, tak borci, nechte mě tady projít a já si vezmu diamant. Počkej, já jsem byl začenej? Ne, kámo,
La Casa de Pix a jsem ve vězení. Let's go, podívejte se na to. Let's go, tady je unik, tady je uniková cesta. Oh, ne, kecáš. Hezky, tak to kámo, já to miluju tuhletu hru. Tady je ale nějaká vysoká budova, do které bychom se teoreticky možná mohli dostat, počkej. Já tady vidím, co dělá tahle ta ventilace. OK, OK, to nás unáší nahoru. Hop, hop, hop. No, to je ono, to je ono, to je ono. Tak, hop, jsme tady. To je jak trampolína. Wow, dobře. Teď jsem teda docela už zaujatý a kam až dokážeme vyskočit, jo? Co, vymršíš nás ještě vejš? Yes, let's go, dámy a pánové. To je vtipný tohle, jo. Podívejte, boom. Dostali jsme se docela vysoko a... OK, OK, chápu. Co tady? Tady bude epický jump. Hop, krásně. Tak, Ne, já jsem zase spadl dolů. Ale no tak. Tak, výborně, jsme tady. Co dělá tahle ta markýza? Hop. Oh yes, krásně. Co teď? Boom, a jsme, ne, skoro. Almost nahoře, tak, výborně. Kam nás to až dostane? Tak, tady zase markýzička. Tak, výborně. A kam se až dostaneme? Oh, let's go. Dobrý, jsme, dejme tomu, že jsme nahoře, jo. Já zkusím skočit tady na to lano a slanice. Tak, OK, to úplně nevyšlo, jo. Dobře. Tamhle něco je, nějaká vodárna. Že bychom vypustili vodu na ty lidi? Tak pojď. Hop. Tak, stačí. Ještě než se podíváme do té vodárny, tak mě zajímá, kámo. Ježiš, tady je nějaká dětská party. Free money. No, co se to tady děje? Co se to tady... Jasně. Vraždící mámy, který mají rádi cupcakey, ale... Jak si jsem jim tady, to byli terminátoři, OK, friendly new neighborhood, a co máme v garáži? Já můžu střílet lasery, co to, tak to je epic, tak to je normálně epic tohleto, jo, my můžeme zničit lidi pomocí laserů teď, pane bože, já tady tu hru miluju, tak tady nás vyženou tyhle ty věci nahoru, a co to, jo, ne, červený tlačítko a když uděláme lounge, co se stane, něco pípá a každý nám tleská. Oh, viděli jste to, vidíte tu atomovku vzadu? Přidáme, tak 40, 60, 80, 100 klidně, jo, dáme 100, on do mě kope, ale ten vědec, hele, běž, já už se tady o to postarám, jo, prostě ty taky běž, a já se o to postarám, nebojte se, nic se nemůže stát, ta byla taková malá atomovka, jo, všechno bude v pohodě, hele, běžte pryč a, no, počkej, co to, ne, kámo, co jsem to... let's go, atomovka, jasně, já ji budu muset odpálit, tak počkej, jdeme, to si nechám líbit, jo. Dáme, pánové, jste ready? 3, 2, 1, a... dobře, krásně, podívejte se na ten nuke, the big red button, Kim Jong, oops, když to je skvělý tahle ta hra, to vážně bude celou dobu taková nukleární... aktivita tady. Jakože nechali jsme tady slušnou džuznu, no. Ty krásu, podívejte se na to. Hele, ale máme tady sošku nějakou. To je důležitý a... kámo, ten týpek měl 4 nohy? On má 3 nohy. A 2 ruce. A 3... No dáma, pánové, já doufám, že se dnešní video líbilo. Pokud ano, rozhodně tady zanechte like. Jděte se krásně. Čau.